vítám vás u dalších výpočtů, tentokrát tlaku ze známé tlakové síly a obsahu plochy, na kterou tato síla působí kolmo. Začneme jednoduchými příklady, kde se jen napíše vzorec, dosadí zadaná čísla a spočítá, přes příklady, kde musíte převádět, ať už na vstupu v zadání nebo výsledek. A poslední verze příkladů bude, kdy tlakovou sílu musíme teprve spočítat, kdy nebude zadaná přímo, ale hmotnost nějakého tělesa či látky. Tý příklad začínáme dobrým přečtením zadání. Raději víckrát než jednou a neobjevit tam všechno podstatné. Zadání se zdá být dlouhé, přesto podstatná je pouze poslední věta, kde jsou údaje, které k výpočtu potřebujeme. Jestli chceš, můžeš si je podtrhnout. Takže máme zadaný obsah plochy a tlakovou sílu, která působila na tuto plochu. Začínáme vypisovat zadání. Známe obsah plochy, který je velký 2/7 metru čtverečného. Tlakovou sílu, která je velká 1500 newtonů. A co máme počítat? Jak velkým tlakem? Takže určitě budeme počítat tlak. Tlak značíme malým písmenem P. Je neznámý. A jestliže není v zadání řečeno jinak, chceme ho zjistit v základní jednotce, tedy v paskalech. Tím máme zápis, za který je jeden bod. Když bude něco chybět, ať už jednotka u fyzikální veličiny, nebo co počítáme, bod nedostaneš. Vzorec pro výpočet tlaku je P rovno tlaková síla dělená obsahem plochy, na kterou tato síla působí. Píšeme vše na jednotlivé řádky v souladu s postupy, které se učíš v matematice. A dosadíme jako druhý krok. Takže síla je 1500. Obsah plochy žádná celá 1/2. A teď už nám stačí pravděpodobně naťukat na kalkulačce a určit výsledek. Ten je roven 75 tisícům paskalů. Je to celkem logické, protože 2/7 se do jednotky vleze 50krát. Což je to též, jako kdyby z 1500 násobil 50. Poslední, co zbývá, napsat odpověď. Návštěvník působí tlakem 75 000 paskalů. A příklad je hotový. Tímto způsobem se postupuje, jestliže nemusíš nic převádět, ať už na vstupu, tedy hodnoty, které jsou zadané, nebo na výstupu, výsledek. Napíšeš si, co znáš, vzorec, dosadíš čísla, zjistíš výsledek, napíšeš odpověď. 5 bodů z 5. Závěrem příkladu ještě jednoduchá pravidla. Tady mám chybu, musí být čtverečného. Tak. Obsah plochy musí být dosazován v metrech čtverečních, tedy základní jednotce obsahu plochy, a síla v newtonech, základní jednotka síly. Když dosadíš-li v metrech čtverečních a v newtonech, získáš tlak v paskalech. Tohle je důležité si pamatovat. Jde dosazovat i v jiných jednotkách decimetry čtverečné, kilonewtony. Pak ovšem musíš vědět, v jakých jednotkách to vyjde. To se ovšem budeš učit nejdřív na střední škole. Je podobný příklad tomu předchozímu. Přečti si dobře zadání, můžeš si podtrhat, co znáš. Takže v tomto případě tlaková síla je velká 1 kilonewton. Plána má obsah plochy 10 decimetrů čtverečných. V předchozím jsme si řekli, že se musí dosazovat v newtonech a v metrech čtverečních. V zadání máme jiné jednotky, budeme muset převádět,
Pokud nepřevedeš, budeš mít i při správném postupu špatný výsledek a určitě to nebude na výbornou. Takže tlaková síla 1 kN. Vždycky zapíšeme, co skutečně známe. Obsah plochy je rovno 10 decimetrům čtverečného a budeme počítat opět tlak. Není řečeno jinak, takže v paskalech. Tím by byl zápis hotov, kdybychom měli základní jednotky newtony a metry čtverečné. Nemáme, musíme převést. Kilo znamená 1000, takže tlaková síla je velká 1000 newtonů, protože máme jeden ten 1000 newtonů. A z decimetrů čtverečných na metry čtverečné o dva řády vlevo, takže 1/10 metru čtverečného. Nyní máš vše, co potřebuješ pro výpočet, můžeš začít vzorcem. Tlak je roven síle dělené obsahem plochy, na kterou tato síla působí, tedy F děleno S, nebo také F lomeno S. Oba zápisy jsou možné a správné. Za sílu dosadíme 1000 newtonů, za obsah plochy 1/10. Výsledek jde spočát z hlavy, protože desetina se vleze do jednotky 10x, je to tedy jako kdyby se násobil tisícovku desítkou. Takže tlak, kterým působí bubeník, je 10 000 paskalů, což může být zároveň odpověď. Tak, v tomto případě se dá získat více jak 5 bodů, za zápis 1 bod, za jeden převod 2 bod, za druhý převod 3, vzorec, dosazení, výsledek, odpověď. Když nepřevedeš, přijdeš o bod z převodů, takže až o 2 body, když tam budou oba převody. Budeš mít třeba správně vzorec, správné dosazení, správně zápis, nicméně, i když skutečně dosadíš za sílu v kilonewtonech, za obsah plochy v decimetrech čtverečních nebo v jiných jednotkách podle příkladu, tak sice získáš bod za zadání, protože tady sleduje, jestli víš, které číslo patří kam, ale budeš mít špatný výsledek. Odpověď ti uznám na základě výpočtu, i když ti škrtnu číslo, tedy výsledek. Přijdeš o 3 body. Ze 7, to už si tak na 2 mínus. Takže nezapomeň, že zásadně se musí dosazovat v newtonech a v metrech čtverečných. Také se ti může stát, že budu chtít v zadání, abys tlak vypočítal například v kilopaskalech. Pak bys musel ještě na závěr výsledek převést na 10 kilopaskalů. Kilo je 1000, v návodu prezentaci na webu máš pro připomenutí převody, v sešitě máš převody, nicméně kilo je pořád 1000, tak jako kdybys převáděl z metru na kilometry. Převod je stejný, jenom je jiná jednotka. A za převod výsledku je také jeden bod. Když bys nepřevedl, nebo převedl špatně, tak 3 převody, 3 body, výsledek 4, jsi na polovině, budeš rád, když budeš mít 3. A to i přesto, že postup zvládáš, tam pak selže hlavně matematika. V tomto příkladu známe hmotnost koně, 650 kg, obsah plochy jeho kopyt. Nic víc. Začneme? Vlastně ano, něco známe. Máme určit tlak v kilopaskalech. Začneme zápisem jako vždycky. Takže hmotnost je 650 kg. Obsah plochy 260
cm čtverečných a máme počítat tlak v kilopaskalech. Vzorec je opět P se rovná F lomeno S nebo děleno S. Jenže ouha, tady máme hmotnost, vůbec nemáme tlakovou sílu a zde máme centimetry čtverečné. Jedná se asi o nejnáročnější typ příkladů. Náročnější už by bylo jenom, kdybychom hmotnost neměli v základní jednotce, ale například tuny nebo gramy, případně menší miligramy. Ty už víš, že gravitační síla nebo tíha tělesa může být zároveň tlakovou silou. V tomto případě kůň působí tíhou na podložku, stejně tak je přitahován k zemi. Je jedno, jestli budeš počítat gravitační sílu nebo tíhu, způsob je stejný, jenom nezapomeň na značení. Takže v tomto typu příkladu je nejdříve sílu potřeba vypočítat. K tomu, abychom ji mohli spočítat, potřebujeme kromě hmotnosti znát ještě tíhové zrychlení. Je stále stejně 10 N na kilogram. A máme spočítat třeba tu gravitační sílu. Otazník budu dosazovat v kilogramech, získám ji v newtonech. Potřebuju ji v newtonech. Takže Fg se rovná Mg. 650 krát 10. Gravitační síla je rovna 6500 N. Jak vidíš, výpočet gravitační síly se ti hodí. Máme verzi výsledek, musíme se ještě vrátit k obsahu plochy. 260 cm čtverečných. Na decimetr je to 2,6 desetin. Takže v metrech čtverečních. Žádná celá 26 tisícin metru čtverečného. Teď už skutečně máme vše, co potřebujeme. Tlak je tedy roven 6500 lomeno žádná celá 26 tisícin. A výsledek je rovných 250 tisíc paskalů. Nicméně výsledek máme uvést v kilopaskalech, je tedy potřeba převést. 250 kilopaskalů. Případně, kdybychom chtěli ještě meganewtony, žádná celá 25 setin megapaskalů. Poslední odpověď, sem už sem nevleze, řeknu jen ústně. Kůň působí na zem tlakem 250 kilopaskalů. Výpočet gravitační síly nebo tíhy není nutné, nebo to aspoň nepovažuji za nutné, počítat tímto způsobem. Můžeš klidně psát už rovnou v úvodu, že hmotnost je 650 kg. Z toho vyplývá velikost tlakové síly 6500 N. Pokud to tak ovšem napíšeš, musíš být schopen vysvětlit proč, že gravitační síla je dána hmotností krát tíhové zrychlení, tedy vlastně hmotnost v kilogramech krát 10. Zaokrouhleně samozřejmě, protože tíhové zrychlení máme 9,81 setin. Pro jednoduchost zaokrouhleme. Takže tímto způsobem mi to do zápisu stačí. Ušetříš čas a věřím, že každý dokáže násobit desítkou. V tomto krátkém videonávodu jsme se spolu podívali na výpočet tlaku od základního příkladu, kde se napíše vzorec, dosadí a vypočítá, přes příklady, kde bylo nutné převádět ať už zadaná data nebo výsledek. A závěrem jsme se podívali na nejsložitější typ příkladu, kde bylo nejdřív nutné tlakovou sílu spočítat, i tam byly převody. Jinak se postupuje pořád stejně. Vzorec, dosadit výsledek. Hlavně nezapomeň, že musíš dosazovat za sílu v newtonech a obsah plochy v metrech čtverečných. Pokud neuděláš chybu, dodržíš postup,
zvládneš vše, co je potřeba i pro další roky. Doufám, že ti tento návod byl aspoň trochu k užitku a u dalšího dílu videonávodu se těším. Naschledanou.